Pánové, dostali jsme se do jednoho z nejvíc utajovaných míst tady v bývalém Československu a já bych řekl, že tahle ten objekt, ve kterém se nacházíme, je jedna obrovská telefonní ústředna. A co se týče velikosti toho objektu, jsou zde 4 podzemní patra, každé to patro má asi 2 500 m2 podlahové plochy, takže dohromady se bavíme o nějakých 10 000 m2 tady podzemí. Ten objekt se rozděluje na 2 části, jsou tady v podstatě 2 schodiště, to menší, na kterém se nacházíme teď, červené schodiště, nebo nečistá část toho objektu, a to druhý, to hlavní schodiště, kam budeme posléze, tak to je čistá část toho objektu a v podstatě to rozdělené tady tou dekontaminací, nebo tou dekontaminační smyčkou, nebo správně bych řekl na tehdejší dobu asi očistnýma propustma. Takových objektů tady bylo vybudováno v Československu 7 a tady ten objekt, ve který jsme teď, tady u nás v Přáslavicích, je první postavený a je v podstatě jediný veřejnosti přístupný. Pojďme se vrknout tou dekontaminací teda na druhou stranu. Vojenský patro, tady tohleto patro sloužilo pro tu vojenskou komunikaci, takže tady byly nějaké vojenské ústředny, vojenské dálnopisy a nějaké šifrovačky, utahovačky, kódovací zařízení a ty věci, které se v té době prostě v armádě používaly. Tady tahle místnost, já bych řekl, že to je velím tady toho objektu. Tady několik za mě takových celkem zajímavých technologií, třeba tady ty digitrony, které krásně běží, ty hodiny. Tak v podstatě je to zařízení, v případě vyhlášení bojového poplachu nebo bojové pohotovosti se ty hodiny na základě nějakého algoritmu vynulují a ten papír, který je tady prosvěcený, tak se vlastně takhle prosvětlí, normálně to je vypnutý. A na tom papíře jsou napsané instrukce, co má ten dotyčný dělat, v kterém tom časovém intervalu po tom vyhlášení té bojové pohotovosti. Třeba ten generátor má tady takovou klec kolem sebe. Právě když to běželo a šlo k nějakému výbuchu, tak ten motor by měl tendenci se někde převrátit, aby to prostě nevyskočilo z toho
pryč, tak to má být konec. Ale budeme třeba všechny tlakový nádoby a všechno zařízení nějakým způsobem upravovat. Tak, teďka jdu zkusit poprvé jít sám do bunkru, do té vojenské části. Zkusím si tam sednout do velína. Nechali jsme si tady všude zasnout. Teď jsem něco slyšel. Málo tvůj. Můžeš jít tam někam. Jo, tady je márnice. Přímo tady ta poslední místnost. Tak mám jít na druhou stranu, no. Jo. Ale musím říkat, že vypadne. Na šotka. Tak já jdu tam na druhou stranu do nějaké místnosti. Tam jsem ti říkal. Kde? Uschodu tady se to. U schodu si sednout, jo. Teďka jdeme do místnosti, kde se kluci cítili divně. Jo, tady to bylo, víš vlastně, jo, tady jsem se cítil divně i předtím. Tak tady jsme jakoby v nějakých kancelářích. Máme tady, nechali jsme tady zapnutý diktofon, tak si jdeme pustit záznam. Tamhle máme malinkou kamerku a senzor pohybu, který se nám ale neozval. Zatím je toto místo klidné a bez žádného náznaku. Tady se cítím divně, hej. Tady v té místnosti vzadu. Hele, vydrž chvilku, já si pustím 10 minut záznam, co jsme tady nechali za a pustili. Ale netoč, ať máme nahlas Petriku. No, něco chvíli jsem tam vyfotil, takhle si odblesku. A ono se odráží od těch zdí tady, no. Co říkáš, ten ti rozumí. Hele, ta místnost nad náma, to je největší hlavna. Nebo se to máš i Vašek, my jsme nám nechali šotka a zapli diktafon, tak tam si běž potom sednout. No to já vím. Tady v té místnosti se cítím bezpečí, jak jsem tady byl sám. Zapni ho. No to já vím, když to já bude fungovat. Protože jsem seděl na těch schodech dobu, půlce asi, a nic. Nástroj by zrovna nepřejdel. A tady je zrovna takový divný chlad, ty vole, já mám úplně rušinu, ty vole. Co jsem měl kámo v tom? Neříkám, asi jenom si sednout tam, jak jsme dali diktafon potom.
Tam myslím, že jedna z největších pravděpodobností je stejně něco, takže se zase tam nabudu fotit to okno. Vidíme, tam vykoukají do okýnka. Udělám teďka 3 fotky. Nikdo se tam z nás nebude koukat krom mě. Jestli tu někdo je, postavte se za okno a podívejte se na nás. Udělám 3 fotky. Na jedný z nich bychom vás rádi viděli. Jasně. Jasně, Vašku. Ne, to nebylo na tebe. Kamo, mířím na Teďka to. udělám poslední fotku. Postavte se někdo k tomu oknu. Zapni ten spiritbox. Kámo, tam se něco hnulo. Jde za oknem. Jo, není to odraz. Jo, dobrý, je to odraz. Pohoda. Ale to řekl. Přes ten přístroj co šumí, jestli tu někdo je, tak může mluvit. Chce nám tu někdo něco říct nebo sdělit? To moc rychle. Ahoj. Halo. Je tady někdo s náma? Přijďte k nám. Tady do toho můžete mluvit. Stačí, když se zkusíte nadechnout Poblíž toho přístroje. a zkusit na nás něco zakřičet nebo nám říct slovo. Umíte to? Nahrává to někdo. Ne. Já to dám, tady mám kameru. Jo. Ale tohle to už se je. Jak se jmenujete? Jaké je vaše jméno? Pokud jste byl voják, sloužil jste tady? Ano, ne? Jakou jste měl hodnost? Můžete aspoň udělat něco? No to, aby jsme viděli, že tu jste. Ale ta jídelna, kde jsme dávali tu kameru, to je tady. To já nevím, ale... Říkal ze třetím, ale teď... Tam bych si šel sednout. Já bych chtěl zkusit, no, že mohli bychom zkusit tu místnost opatrovejš. Jak jsem původně říkal, Vás že si ani dát na těch kameru. přístrojů se bát nemusíte. Vlastně. Jo. No, proto jsem se šel všichtění. Už jsem se aktivoval. A už tě vidím, jo. Kdo jak mělo, ty Máš něco? Máš něco? hele, kábelka si třikrát nechala. Kde? Na těch schodech, takhle nahoru. Jsem šel dolů. A slyšel jsem tu místnost takhle všichni. Slyšel jsem tak, Jo, ty jsi nahoru do té náhodné místnosti. Tam to máš, myslím, s náma nebyl, ale... a slyšel jsem jako kdyby někdo, jak kdyby někdo hodil kus železa nebo něčeho, jak by něco spadlo. Já jsem tady slyšel sám předtím, jak jsem tady byl úplně na těch schodech. Máme ten přístroj vypnout. Jde dolů von. Běž to říct, jde dolů von. Ale cítil jsem se jako by to, ty vole, jako by
Neměl jsem tam Já strašně říkám. vůbec. Jakoby takový, No tak jdem do té místnosti nahoru. Jdem do té místnosti, jestli jsi tam byl s náma. Tak Ty víš, kterou myslíme, s těmi obrazama. No. No, Tam byly ty telefony. tam jsme dali jako diktafon a šotka. Tak, No tam, zatím ho neslyším. tak se tam vrátíme a zapneme spirit. Podle mě nám velký zaslačku. Ten šotek. A já jsem to ale někde říkal. Co bylo? Máte možnost teďka mluvit, dokud tu sedíme. Chcete něco vzkázat? Nedostal jsem žádnou odpověď, jestli tu byl, ať už v kamenolomu nebo při stavbě tohoto objektu nějaký smrtelný úraz. Mám to brát jako, že se tady žádný nestal? Hej, a jsou 2 minuty tak ticho úplný teď, jenom budeme poslouchat. Teď vám dáme prostor, nebudeme nic říkat, můžete mluvit, co chcete.